Moc rád využívám válce, na kterých jsem se naučil jezdit na vojně v Praze. Sám jsem byl vždy k sobě tvrdej, už od malička. A je potřeba, aby byl člověk konkurenceschopný, tak na sobě makat. Cyklistika mě naplňuje, a cyklistiku miluju. A neukážu si bez cyklistiky život představit. Proto jsem byl vždycky cílevědomý, makal jsem, dřel jsem. Se mi podařilo dosáhnout nejlepšího výsledku v podobě titulu mistra republiky.